Pokoj vám. Stojím na opravdu zvláštním místě pro Velikonoce, ale budu rád, když nebudete to místo spojovat s nemocí COVID-19, ale s Velikonocemi. Jsou přece Velikonoce, víte? I přesto, že jsou Velikonoce, nevidím zde na rozdíl od města žádná kuřátka ani zajíčky. Nenašel bych zde takzvanou pomlásku a nikdo zde nenabízí kraslice, malovaná nebo čokoládová vajíčka. A i když jsme ve Slezsku, tak bych tady nenašel ani alkohol, natož piškotového beránka. V týdnu jsem ve vězení dal některým odsouzeným otázku, jaké jsou symboly Velikonoc. A to, co jsem teď vyjmenoval, tak to mi několikrát opakovali. Někteří lidé tvrdí, že Velikonoce jsou svátky jara. A já se na to ptám, opravdu? Jsou to svátky jara nebo spíše svátky na jaře? Jaký byl Boží záměr s Velikonocemi? Měli lidé o Velikonocích oslavovat jaro? A nebo na jaře oslavovat tvůrce a vysvoboditele? Jsme dnes schopni tenhle ten rozdíl přijmout jako Boží vůli. A i když lidé kolem nás budou mluvit a jednat jinak, jít tímto směrem? Jsme ochotní očistit Velikonoce od nánosu pohanských tradic a myšlenek a dostat se do jádra poselství Ježíše Krista? Jak to bylo na začátku s Velikonocemi? Když budu číst vlastně úplně první zmínku v druhé knize Mojžíšově ve 12. kapitole, pak tam budu číst. Je to ustanovení o tom, jak měli jíst beránka. Sníte jej ve chvatu. To bude Hospodinův hod beránka. Až se vás pak vaši synové budou ptát, co pro vás tato služba znamená, odpovíte. Je to velikonoční obětní hod Hospodinův. On v Egyptě pominul domy synů Izraele, když udeřil na Egypt, naše domy vysvobodil. Lid padl na kolena a klaněl se. Byl to Hospodinův hod beránka. Stejně to zní jako Hospodinův den odpočinku. Co to znamená, když Pán Bůh něco nazve svým jménem? To znamená, že to je víc než Krkonošovo, když je to Hospodinovo. Zatímco sabat ukazuje až do nebeského království, tak Velikonoce měli lidi nasměrovat k vykupitelské oběti Mesiáše, Pána Ježíše Krista na kříži. Proto i symboly Velikonoc byly tehdy jiné než dnes. Vedle pečeného beránka bez vady, to byly nekvašené chleby, hořké byliny, soudržnost rodiny a připravenost okamžitě opustit otroctví. První starozákonní Velikonoce v Egyptě ukázali, jak se má tento svátek slavit. Nezaznělo přitom vůbec nic o jaru. Hlavním smyslem bylo osvobození. Vysvobození z otroctví a genocidy. Velikonoce také stanovili nový kalendář pro nový národ. Stanovili nový rok a první roční svátek. Velikonoce se tehdy v Egyptě staly vyznáním víry. Lidí, kteří stále ještě byli otroky. A hlásit se tehdy k Bohu, který decimoval Egypt, mohlo být vlastizradou. A tak vlastně byla volba mezi životem a smrtí. Beránka jedla rodina s prvorozenými a přáteli v soukromí. Drželi pohromadě. Ale beránkova krev na zárubních vstupních dveřích oznamovala veřejnosti, že v tomto domě se věří v záchranu prvorozených skrze živého Boha Hospodina. Velikonoce učili Izrael, že víra v Boha zachrání prvorozené. A Hospodin sám Izrael nazval svým prvorozeným. Bohem vyvolený lid si tedy měl z Velikonoc do budoucnosti něco odnést.
Každý rok si měli připomínat vysvobození z otročení Egyptu. A byl zde položen základ k pochopení Božího záměru vysvobodit lidi z otročení hříchu. Cílem velikonočního Hospodinova hodu byly první novozákonní Velikonoce s Pánem Ježíšem Kristem, nejen na kříži. Když přišel Pán Ježíš Kristus a když měl odcházet z této země, pak slavil poslední starozákonní Velikonoce a proměnil je na první novozákonní Velikonoce. Symboly Velikonoc během jednoho večera přesunul od beránka a hořkých bylin, nekvašených chlebů, přes umyvadlo k chlebu a kalichu. A po dlouhé noci a uspěchaném dnu, ve 3 hodiny odpoledne dalšího dne, skončili i oběti všech zvířat. Místo beranů a kozlů jsme dostali umyvadlo, chleba a kalich. A dřív, než skončil tento víkend, staly se zcela novými symboly Velikonoc kříž, roztržená opona a konečně i prázdný hrob. A to je jeden z důvodů, proč jsme na tomto místě. Proč jsme na hřbitově. Právě na hřbitově se ve Velikonocích, kdy Pán Ježíš položil svůj život, odehrála velmi dramatická událost. Budu číst z Matoušova evangelia z 27. kapitoly 51. až 53. verš. A hle, chrámová opona se roztrhla v půli od zhora až dolů. Země se třásla, skály pukaly, hroby se otevřely a mnohá těla zesnulých svatých byla vzkříšena. Vyšli z hrobů a po jeho vzkříšení vstoupili do svatého města a mnoha se zjevili. Smrt Pána Ježíše Krista spustila sled úžasných událostí. Roztržení chrámové opony směrem od nebe k zemi. Zemětřesení, které ukázalo, že nic lidského na zemi není dost pevné. Otevřeli se hroby, aby ukázali, že nemohou zadržet mrtvé, když Hospodin jedná. Byla to zvláštní scéna, kvůli které jsme zde. V jednom jediném okamžiku na jedné straně města umírá Mesiáš a na druhé straně města ve stejném okamžiku se otvírají hroby a z hrobů vystupují vzkříšení svatí. A uprostřed města mezi tím se trhá opona, chrámová opona, a tím se končí starozákonní obětní systém. A tak zprávou Velkého pátku je život pro svaté v okamžiku smrti Pána Ježíše Krista. A to je nádherné a silné ujištění. Ježíšova smrt znamená život pro ty, kteří věří v Pána Boha, kteří věří Pánu Bohu. Tragické je to, že tu nádhernou scénu, kdy Pán Bůh otevřel hroby a probudil k životu svaté zesnulé, Satan pokřivil hroznou imitací. Ne k Boží slávě, ale ke zlému. Vymyslel takzvané zombie. Jedni tomu uvěřili, druzí se tomu smějí a třetí říkají pozor, tady je nebezpečný Satanův tah, jak odvádět lidi od života a od Pána Boha. A tak různě zdeformované mrtvoly vystupují z hrobů a tyto postavy stále víc zamořují filmy hororovými scénami, počítačové hry a dokonce už i pro děti. Sfanatizovaní zastánci anebo recesisté se dostali do ulic, v průvodech, televize o tom přináší zprávy. Satanovi, tomu se hodí všechno zlé. Kolik křesťanů zná tento biblický text o vzkříšení svatých v okamžiku smrti Pána Ježíše Krista? Kolik z nás ho má zařazený mezi zaslíbení na vzkříšení? A kolik křesťanů sledovalo nebo sleduje horory, hraje počítačové hry s těmi obludami?
Tak se Satan snaží zničit nádheru velikonoční zprávy v lidských srdcích. A přitom ten úžasný okamžik Ježíšovy smrti, ta bolest na kříži a ten výkřik života na druhé straně města, kdy Otec dává život mnoha zemřelým svatým. S takovou zprávou, kdyby ji dostali učedníci hned, by se i ta sobota čekání překonávala lépe. Ta sobota za zavřenými dveřmi. Máme dnes v chrámech, v modlitebnách zavřené dveře. A nemusíme být ve strachu, protože víme, že v okamžiku smrti Pána Ježíše Krista Pán Bůh uvolnil život. Jak prožíváme Velikonoce 2020? Čím jsou naplňovány? Čím je necháme naplňovat? Co prožíváme? Čemu se otvíráme? Co tak třeba naději, která se stala hmatatelnou již v okamžiku smrti Pána Ježíše Krista, když byli Pánem Bohem vzkříšení mnozí svatí? Stojím na hřbitově. Některé hroby jsou zde zavřené, některé popraskané, jako když puká skála, některé otevřené a prázdné, ale všechny bez života. Zatím bez života. Ale ze zkušeností těch vzkříšených víme, že již od smrti Pána Ježíše Krista máme život. Jeho život položený za nás, místo nás a pro nás. Právě tento život nám Pán Bůh uvolnil. Letošní Velikonoce prožíváme ve zvláštní atmosféře. Možná právě proto se chyťme Kristova slibu, že se vrátí. A potom i na tomto hřbitově zahřmí. Otevřou se hroby a k věčnému životu budou vzkříšení svatí, které nikdo nikdy za svaté neprohlásil. Dnes je zde posvátné ticho, plné naděje a čekání. Jen tu a tam zaspívá ptáček. V dáli projede auto a fouká vítr. Až jednoho dne se vrátíš, pak tady bude živo. Tak ať ty letošní tiché Velikonoce zaplaví naše srdce Boží láska, Kristova milost s pokojem a moc sloužit světu v přítomnosti Ducha Svatého. Takový je můj Bůh. Co slíbil, to naplní. Modleme se. Živý Pane Ježíši Kriste, z celého stichlého světa k tobě letí neskutečné množství modliteb. Možná víc než kdy předtím. Voláme k tobě a v naději i s důvěrou se držíme tvého zaslíbení, tvého osobního zaslíbení nám lidem. Ty jsi řekl, nermutíš se srdce vaše. Věříte v Boha, věřte i ve mně. V domě Otce mého je mnoho příbytků. Jdu, abych vám připravil místo. A když odejdu a připravím vám místo, zase se vrátím a vezmu vás k sobě, abyste byli i vy tam, kde jsem já. A Pane, na to se těšíme. Na to s důvěrou čekáme. A o to opíráme svoji naději. Amen.